Ty kurst. S kámošema. Jo. Tady Kaufland rohlíky za 2 koruny. Nech ho bejt, kámo. Já jsem ti zavolala. Lidi jdeme, kámo. Jdeme. Kam jdeme? 3 a 4 tady. Kde? Kde jste? Tady to. Ale kde jste? Já jsem, počkej. Tohle byla to. Tady. Já nevím, kámoši, tak tady hoši, jdeme tam. Konečně tady, kámo. Nevěřím. Mám trvalo asi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Dobrý, jdeme hrát do kurz. Je to děsivý. Lidi, slyšel jsem, že to je děsivý. Já to hraju pod, Je to mi to jumpscare. Třeba on si u toho rozbil myš. Petr si u toho rozbil myš, já to hraju pod. Adam Krištof Petr. Ano. Peter Brošej. Ne. A Brošej. A Adame. No, takže Kamu, kdo nedal skip? já možná. Veme. Beru si Klaru, protože je to moje holka. Co to je? To je vzducha. A bang bang boy, a we more. Proč si brýle? Proč máš blízký oči? Pravda. Proč máš na sobě modrý triko? Proč máš na sobě Protože můžu. tepláky? Protože můžu. Proč máš na sobě černý telefon? Dobrý, potichu. Kamu, ty to červený, jo, Na slepoň. sobě, on má na sobě telefon. No dobrý, Ho mám na sobě, ho mám na hlavě. Tak hoši. Natáčíme 2 minuty a furt jsme ani nehráli, takže. Jo, tak. Co to je? Fuj, co to je? Fuj, prosím pomalej. Já se bojím, Adamku, můj máš. Já vím, ty mi pomůžeš, kámo, ty mě potaháš. A prosím poslední, kámo. Jako jsem rád, že jsem poslední. Vidíte to? Jo, parking. Tam. Fuj, kam to zmizla? Kam ty, kde to je, hoši? What does that mean? Co? Ne. No ty dole, tak to s tím jakože, protože on to pokaká. Ty kurz. Lidi, možná tady bude trošku krve, takže pokud se bojíte krve, tak. Ne, to myslím, že možná. Gameplay pause. Super. It gets worse every night. Takže budu už dobré kopírovat. Je to horší každý den. Waiting completed, please wait. Už já se bojím, už co máme dělat. Teď musíme jako počkat. A to moje. Já se bojím. Já se bojím. Lidi, oni jsou na posteli 2. Tady ty. A já jsem tady to dole. No, ne, já nejdu první. Já nejdu první, hoši. Nikdy, já mám lagí, hoši, 5000. Kam jdete, hoši, já nebudu poslední. What was that? It sounded like it came from upstairs. I better go check it out. No, já se bojím, kámo. Ne, Peťo, ne, jako nejdu, Aďamku. Hoši, já mám lagí, hoši, extrémní. Ty kokos. Ale záchod tam potřebujeme. Já nejdu dolů, jdu s Peťem. Kámo, kde jsi? Kde je kuchyň? Kde jste? Kde jste? Peťo! Musíme to pokračovat tam, kde jsme spadli. Tady. Já nejdu první, Peťo, jdi. Pojďte. A diary. Now I remember the reason I came to my parents' house in the first place. A diary that I usually wrote everything in. Kde jsem to položil? That's why I came to search for it.
Search for it, yeah? I thought maybe I could find it. Finally find some I answers. finally find some answers. Accident The accident occurred and I lost my memory. Find that I have to diary. find the diary. Search for the diary. Hoši musíme najít to knížku. Musíme najít svůj to, kam si píšeme věcičky. Třeba na kom máme crush. To kamo, já nevím, jaký mám jít, kamo. Podle to v obýváku. Jo, je to v obýváku. Why is the light Dej still? to. Tak budeš muset zacenzurovat asi. Brkalita. Vyčerpil víckrát. Kde ty nožičky? Bude tam jumpscare? Kde si ty nohy? Bude jumpscare? Basement, do basementu. Nevím, kde je basement. Tam je basement. Tak otevři, musíme najít klíč, Joši. Já tam nejdu do té výzvy. Já vím, kde je key. Find the key for the basement. Já vím, kde je key. Kikiriki. Tady? Někde tady, jako, běž na druhý šuplíku. Něm. No. Jo. Já ho neberu. Máš ho? Běž. Já tam nejdu jako první, jde tam člověk, který má klíč. Já jdu. Já si říkám, Peťo, já se bojím, kam já nemám rotorovky. Ne, do sklepa. Je. Já nevidím. Vidíte? Musíme najít žebřík. Na klíče, nevím. Já mám baterku, Oši. Máš klíč? Ty jsi našel tady? Ano, tady. Oši, já mám baterku, já ti svítím na cestu. Počkej, neutíkej. Kde je žebřík? Žebřík na. Tak jdem nahoru. Kde seš? Mám nahoru, mám klíč od těch mých rodičů. Jo. Tak jdeme nahoru. Ne, víš, ty to bude. Takhle, přibij si to na ten telefon. Musíš vidět, musíš to mít takový puzzle. Ne, já ti nevěřím. To je takový puzzle, musíš zapamatovat. Ne, tam byl jumpscare. Nebude. Teď tady. No, ona uteče doleva, ale bude tam to... Já nebudu, já spíš to oddalím, já ti nevěřím. Ona zavřela všem. Nechoďte tam. Ne, prosím, ne, už ne, prosím. Tak jo, no. Ne, Peťo, nejde! Já se nelej, Oši. Já bych tam měl jít takhle, já bych se půjde posrat. Já ne, Hoši, kdo si lek? Ne, já jsem se lekl toho větráku. Já jsem se lek znova. Co to bylo? Ty kurášo, jsem Já jsem zavřel dveře a potom help! Ne, já tam nejdu. Prosím, povolej! Adamku, pomoc. Adame! Koho tam byla za mnou? Já jsem viděl jenom její bílé nohy. Jo, tam dole bude přeběhlé, možná. Nebe. Já nejdu. Hajzlíčku. Kde? Já tam nejdu. Já koukám do země. Hoši, bude tady nějaký jumpscare. Jako přes celou obrazovku. Ne! Tak to co? Ne, já se bojím. To nejde. Já se bojím, hošičky, já se bojím. Natočíme i dvojku, že jo? No.
Ale se bojí. Ne, já se bojím tebe. Kamo, kdo po mě něco hodil? Jaký Nugmzung to po mě hodil? Počkej, já nejdu první. Já nejdu poslední, nejdu ani první, takže jdu uprostřed, vždycky. Je, máš hezký. Furka. Hej, počkej, tak Péťa stojí na místě. Nic se neděje, Péti. Nic se neděje, já jsem od němu hodně uši. Hoši, jak to, že tam nemůžu jít, i když tam je místo? You listen to the first play. Hoši, já se bojím, Adame, počkej, Adame, go to sleep. Go to sleep. Prosím, nabourat, já nejdu spát, hoši. Já budu vzhůru. Ne, hoši, já nejdu poslední, hoši. Zavři. Go to sleep, I'm sleeping. Hoši, I'm sleeping. Jumpscare, hoši, já to vidím. Já to cítím. Hoši, je tam nějaký jumpscare? Kámo, ten si tam prstu. Lidi, já teďka nekoukám na obrazovky, já nekoukám do obrazovky, já koukám na... Nechci. No, please, I don't like bananas. To není banán, kamo, to je hlína. Já koukám k sobě. Ty to mega hád, jakože fakt, jakože mega. Jak hodně hád. No, já tak pohodě. Ne. A co tam musíš A dělat? vidíme, je to... Jdeme, rychle, dokud svítí. Hoši, prosím, já nejdu poslední, hoši. Ne, Adama, prosím, já chci uprostřed. Hoši, prosím! Ne, kamo, buďte kámoši. Nevidíme. Já vidím jenom vaše jména. Kde jste? Vidíte teleporty, ty vole. Kde jste? Já se bojím, hoši. Já se schovat. Bude scary, no. Jaký rádio, a jo. Ne, hoši, puste to rádio nikdo. Hrát mi jdou. Já se bojím. Ty jdou se mnou, prosím. Já se bojím. Adam, help me! Lidi, my se zabijíme kvůli vám, my se bojíme kvůli vám, aby jsme byli populární. Že jo? Aby jsme byli populární, tak my se bojíme. Kámo, teď se tam otevře, ty tam bude nějaký člověk. What? A murder? Murder mystery, hoši. Ha, kdo to smál? Já ji nemám rád, hoši. Oh my god. Já to utíkám, bye. Ne, Peťo, neutíkej, já jdu s Adamkem. Jdu s Adamkem, protože... Ne. Proč? Moje postava, hoši. Já nevidím. To by si možná dal trošku moc. Včera večer. Má uši? To píská. Černá obrazovka, jsem se tam. Ty kvášo. Já myslím, že tam píše Niko. Vy jste se skrčili. Ty jsi taky skrčila doma. Aha, tak se Ne, prosím, Adamku, já jsem uprostřed. Adamku, já přes tebe nevidím, Adamku. Sofie, ne, Sofie. Sofíku. Já bych zhrál. Já taky. Nehož,
hoši, prosím, stůjte, já jsem úplně v Americe. A musím se prolíst troši. Tady už to bude, hoši. Co tam bude? To nejtěžší. Squeeze through hoši. Já nejdu první hoši, já jdu poslední. No, tak to je jedno, se tam jdeme oba. A co tam je, co se tam děje, Adame, pomoc. Musíš dát takový úkoly. Jaký? A bude tam jumpscare? Možná. Ne, Adamku. No nech se chytit, jak letíš. Ne, něco chytím. Tady to máme, takže musíme žárovky najít, dát je do světel, pak najít tlačky, rozsvítit a to monstrum potom umře. Jdem. Lidi, slyšíte to? Tady to je master, tady ten člověk už to... Ne, že pomoc, co se děje? Dobrý, no. Tak tady to na... Jsem si dal baterku zapnout. Tak jdem, baterka. Že baterka nefunguje. Adame, kde seš? Adame! Hoši! Hoši, kde to je? Co to je? Co to je, kurva? Co to je za dlouhý párek? Proč je to za dlouhý párek? To je dlouhý párek! Dlouhý párek! Hoši, proč to je dlouhý párek? Hoši, kde jste? Já to lívuju. Kamo, kde jste? Vidíte z toho baráku? A tady je párek! Jsi špálek. Hoši, pojďte sem, hoši, pojďte, vylezte už. Já dám žárovku, nemůžu. Ale vylezte už. Hoši, párek! Hoši, vás zabije párek, nebo co? Čau. Já tam nejdu, hoši, já stojím tady. Já nevím, kolik jich má být těch žárovek. Párek! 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 Pomoc, párek! Tam je párek, hoši. On se trošku dá párku, ne? Možná. To jsem boží. Neřvi. A kde je párek? A prosím, za tebou. Tady. Já jsem nic neudělal. Já jenom koukám na párka, mně se líbí mistr Párek. On se mi líbí, on hezky vypadá, kámo, má nádherný oblečení. Já tam nejdu. A je čenťák. Ty to viděl, hej. Já jsem pak kouknul. Kámo, už tak umí. A tam jdeš blbým směrem. Sorry. Kámo, kde je párek? Jak jsi za párkem, jak jsi párek? Jsi mu párek. Já nejdu dovnitř, zapomeň. Ha, párek. Oni šli na párka, oni šli na párek. Ovšem, líbí se vám, ale že vypadá hezky ten párek. To štípneš. Já tam nejdu. Párek. Párek, hoši, je to jen párek, hoši, nerejďujte, je to jenom párek. Já jsem hezky. Já jsem se takhle Petrák myšel za zádama. Kde jsou ty žárovky? Já nevím, mě zajímá, kde je párek. Kolik jste udělali? Pomoc. Adame. Aha, zabil tě párek. Adame byl dobrý, aspoň párek, byl dobrý párek. Adame, tam to jdeš blbým směrem. Jdeš. Já jsem v jiný místnosti, a tam to pás. A jak to byl? To se otočil, ale no u mě, týpek. Petr, jdeš blbým směrem. Kolik jste udělali těch? 0. Žárovek. 0, já koukám na párka. Já koukám na hoši. Mně se líbí mistr Párek. Oni tam mě přežitli. Oni vám udělali si těch páček. Kam umírat to všichni? Kolik jsi to udělal? No, já nevím, jestli to je trošku všechno. Čau. Ještě jednu žárovku.
Nemám. Zapomeň, neudělám. Běž za parkem. On se zajděte se na párek, hoši. Já cítím, že za chvilku někdo umře. Hoši, musíte si dotknout. Hoši, kde se dotkne párka, dostane Robux. Ale párek, ale chudák párek. Hoši, máte rádi párky. Máte to už? Ne, to je. Po tobě jde párek. No povíde páreček, ale jsem mu tak lepší. Ale viděla jsem počural to brzdu. Počíral? Já jsem jí znovu Hoši. Já tam nejdu, ani za milion. Dáte mi milion, možná tam půjdu, ale nejdu tam teďka. Nejdu. Kam hoši, já chci párek, já tak chci. Já chci párek, hoši. Musíš na začátek, neumírej, že umřeš, to jsi mrtvej. Hoši, tam máte párek? Mám taky žárovku. Čo Petra? Tak co, jaký byl párek? A už ho sežal párek. Jaký byl párek? Dobrý, co? To nebudu hrát, to nejde. Další, jenom... Já si tady končím. Párek se tam teleportnu. Ne, já to nedám. Dáme. To je Já nenávidíš párek, chudák párek, on je smutný teďka, že mu nadáváš. Já. No piči. No vy umíráte furt. Vy furt umíráte na párka. Ty nic neděláš, Co dělám všechno? Na videu to mám to natočení, kámo, že tam dělám všechno. Jej, kámo, jdeš blbým směrem. Kde párek, Gošo? Jaký byl párek? Ty nic neděláš. Doslova ti pomáhám, doslova ti říkám, jaký... 22 minut. Doslova ti... Co jsi viděl? A párek! Párek tam čuměl na mě. Ty běž v parku. Běž ty buštíku. A kde Peťa? Já ho nevidím, on už dlouho... On si pokakal. A chudák párek. Čau, máš to? On není za mnou? Já. To bys dal to. Arme, neumírej. Protože tu nejsi. Máš tu žárovku? Jo, dal jsem ji tam. Dobré, dal jsem mu ji tam. Arme, mám tam jí taky. Já nejdu nikdy. On už je mrtvý, to monstrum. Neříkej, že ještě ty žárovky. Ty píšalo, ten mával. Jsi umřel? Kde si usíral? Kde je párek? Tam je párek! Párek se tam po mně. A běží, jak kdyby neběžel. Pojď. To je bizda. Jaký byl párek? Dole. Jaký byl párek? Já? Já se točím. Já se formuju. My nemůžeme mačkat ty páčky, nebo já nevím, co mám podat. Můžeš. Párek! Já slyším. Dělej za tebou! Já bro, já prostě bro Petr spát. Jo, já bys do... Petr, tam je párek. Aha, bys do... Tady, kam jdeš blbým směrem, ty demente? Prošel? Já se bojím, hoši. Hoši, já se bojím, tam je pizza. Bys do po mně. Párek! Párek! Mám to se... Jaký byl párek? Adam byl dobrý. Hoši, byl dobrý párek? Hoši, byl dobrý párek? On se posral. Párek! Párek! Kam má baterka, hoši? Máme bizda. Máme bizda. Máme bizda.
Kamo, to je opak Dana Lanka. Co dělej? Já? Jo. Já Co dělej, jakože bylo na tom videu, jak sedíš a čumíš. já kontroluji párek, hoši. Jo. Já kontroluji váš párek. Hoši, já tam nejdu. Kde ta pizda? Baga, párek za tebou, Petre! Petra, za tebou párek! Petr, za tebou! To je taková pizda, to nedáme. Jaký byl párek? Objednal mě pár. To byl párek. Musím zabít, musím tady spačky. Ne, ne! Vidíte takhle postiž? Pojď sem, pojď sem pár. Teď. Rozsvět. Párek! Párek v rohlíku sem jde! Jedu na lakam, jo? Nemusí rozsvítit. Párko, páreček. To je páreček. Musí být u nás. Nemáme rozsvítit těch světla? Jsem viděl, že jsme rozsvítili. Ale jak máme zmáčknout ty všechny páčky. No, ale protože to moc musí být u nás, párek. Kde se to... Kde je ta pizda? Pizdo. Petr, za tebou párek! To bylo natáčení, ale nevadí. Co? Víš to po mně, že jo? Kde je ta pizda? U mě. Dobrý, ty. No, tě nenávidím. Co děláš? Nic. Já jenom... Hoši, jaký byl párek? Ty nic neděláš, Párku. Já dělám, já si Tak koukám. já ho nalákám zase tu brzdu, jo? Já si koukám, kde je párek, hoši. Ona jde. Párek! To je brzda. Párek, já vidím párka! Párek v rohlíku z Petra! Máš ho? Jo. Jo. My jsme zapomněli tu brzdu. Hoši, my už tam máme jít? Jo, jdeme. Ne. Ne, nejdem. Ne, nejdem, hoši. Já tam nejdu. Já tam nejdu. Já už tam nejdu. Musíme další, ne? Kde jsi? Kde je párek? Kde je můj párek? Ne, já to líbu, hoši. To je chytrý. Peťo, jaký byl párek? Peťo, jaký byl párek, Peťo? No víš, dobré. Počkej to ale! To je výzva. Jaký, Hoši, jaký byly párky, Hoši? Ticho, ty nic neděláš. Co bude na tom videu, jak tu stojíš? Jonas. Já zase nalákám pak Párek, Hoši, párek! Já ho viděl přímo, já ho viděl tak před sebou. Párek, Hoši. To je párek. Nesmáčku. Asi blbě. Jaký byl párek? Kde je párek, Hoši? Tak kde seš, Petra? A kde je párek? Párek, jde po mě, Hoši. Párek byl u mě, Hoši. Jaký byl, Hoši? Kdo umřel? Jaký byl párek Adama? To slyší, to poznáte podle hudby, jo? Tururum. Sík. Párek! Bizda si hraje. Já nevím, kde je ta bizda. Víš ne, ty mi prostě, jak stojí kyšta, tak strano. Pojď za bizda! Jak stojí kyšta, tak strano. Já jsem to všel, já byl by taková bizda. Ale asi... Párek je tady, Hoši. Je tam párek, jdi napravo, je Adama. Bizdo. Adame za tebou. Jo? Business kamerou. Jaký byl párek? Adame, jaký byl párek, dobrý? Asi jo.
Podle mě chutná párky, hoši. A- Dej těm barelu sem, ale ne, to byla. To je poslední páčka asi. Desát. Zabij to. Jaký byl párek? Černý párek, jde po mě. Je tady. Jak to byla přes dny? Nevím, jaký byl párek. Petr to aspoň má rád, tady tu hlašku, Adam už na ní rage. Trefím něčím. Jaký byl párek? Jaký byl párek? Takovejhle. Jaký byl párek? Bizové. A to se ptám Petrovi. Jaký byl párek, hoši? A to je párek, hoši. No, vyjdu přes to světlo, co tady. Jaký byl párek? Dáme asi do člena. Nebo hlasovali. Jaký byl párek? Ale kam až to nepůjdu? To je různé utrpení lidi. Já vím. Pizza. Jaký byl párek? Ne, Adame, neházej to pro mě, neházej. Ty úplně eliutere. Jaký byl párek, ale? Nekopí. A nech to bejt. Na video ale jak přesně. Pizza ne. Oži, to je párek. Pizza. Petr jí nalákal. Ty sabotážnu. A Petr jde zase blbým směrem. Petr master blbým směrem. Petr, jaký to je furt chodí blbým směrem? Nevidím! Tady není žárovka, to ty nemůžu zabít. Jde na to žárovku. Ale na honí. Honí. Jaký byl párek? Jaký byl párek? Jaký byl párek? Aha, tak to je smůla. Já myslím, že je dobré jako tvůj. Kde je ta pizza? U mě! Tak dáme Ty párku! A kdo hodil ten párek? A neházej ho, Peťu. pizza. Hej, ale on se transportuje. Já vím. On se neteleportuje. On je chvilku neviditelný a pak je viditelný. Já vím. Spiderman. A nechte to tam, Elioter. A poradě, co děláš? Ale kamu, já nevím, já stanu na místě, oša. To přímo do rozkroku. Spíš já jdu přímo do rozkroku, ne? Nevážu do toho, pamatuju. Ona si to vyjde ode mě. Peťo, nech to být, jo. Ty jsi Peťo. Peťo, ty jsi hodná, aspoň. To je bizda, co? Neházej to. To je bizda. Ale neházej to, hoši, to je populární. Bizda nepůjde. Kdo to hodí, tak je pryč. Hodíme toho balína, takže hodíme. Že? Zapamatuju, kde to být. Hoš. Balína ještě hodíme. Jaký byl párek, Adamku? No, nechoď tam, Adama. Ty zatáčíš? Jo. A ty? Bude správným směrem. Pojďte to mám tu žárovku. Párek! Jo. Je tady žárovka. Hezká žárovka. Petra. No? Párek? Když blbým směrem. Čau, Roma. Jedu s Petrem. Oži, co se stane, když umřem? Pizda. Hele, párek. Už je tím rád v životě. Hele, párek. Peček. Hele, párek. Párek. Běž tam. Hele, párek. Dělej. Dělej, běž tam.
Jaka pizda. No, to przez to na... No, aby się to nie. Woda, pizdo. A stanowiska! Świetło! A stanowiska, baby, daj się. Aha, haha. Ona martwa. Pizdo. Ona martwa. Ja wiem. Ja wiem. Chodź mu... Udwał. Chodź, gdzie jest ta? Ona furt żyje. Nie mu. Demuszem. Ja jenom slyšeli. Odpokładam Macielena. Aż tak byśmy tam mogli. Astronomista. Jaký byl párek? Tady u mě je ta žárovka. A u mě párek. Co? Tam může... Ne, ale že u mě je světlo. Tam je páčem, která to rozsvítit. Musíš jít za mnou, jo? Kam tam rohlíkoše? Musíte poslouchat rohlíka za 3 koruny. Za 2. Ale ty tak si to změň za 3. Zátím ode mě, tady pastička, koukej. Já tam za váma nejdu, oši. Astronomista, jízda. Ale prostě to je tak... U mě je páčka dobrá. Byl dobrý párek. Páčka dobrá, super. Asi nebyl, co, když jsi odešel. Aha, tak tam je párek. Šoferku. Čo v parku? Tam možná tam je párek. Tam je párek. Hoši, jaký byl párek? Nebo? Ne, nekopej, ne. Ne, Peťo, ne, do not rage, bro. 37 minut. 37 minut. A 37 vteřin. Já to nezvládám. No, já se bojím. Čo, párku? Já jsem viděl párka přede mnou. Adam, ty jsi mi dal jumpscare. Ta hra mi nedá. To mám na videu, kam to musím. A co se stalo? Jo, to nebylo, teleport ke mně. Ona byla neviditelná, jenom ten párek. Tady. Za tebou. Adame, teďka. Mám. Vyda. Je udělat. Vyda, počkej. Už on měl dopisí. Jde. Teď. Pizdo! Yes. Pizdo. Hasta la vista. Pizdo. Jo, umřel. Ana. No. Aha. Bum. Bum. Hoši, já se bojím. My jsme to dali, já nevěřím. Ne, asi kamu. 20 minut. A on zatáhl to. Já to taky dal, hoši. Já jsem mrtvej. Doma. A ty tady? Tak. Hoši. Já mám problém, je to líbná. Má Wi-Fi. Je disconnected. Me disconnected, bro. Bro, me disconnect, bro. Dopisy! Nic to nemá. Lidi, promiňte, že to bude trošku zprostý. Protože vy tohle, takže... To fakt prožíváme, že to fakt prožíváme. Ne, neházej to. Že to je zprostý, protože to používáme. No, jdi do pivo.
Tak, baba piwo. Bro. Kamo, bro, ale já tu nemám natočený uší, bro. Co se stalo? Bro, mi disconnected, bro. Mám celý natočený. Bro, mi disconnected, bro. A to pak ty máš větráček? Bro. No, ty procent. Mám 27. 29. Bro, já mám z vás nejmíň, bro, já mám 21. Ty nemáš asi na iPhone na pěčku. Nemám. Co? Nemám. A Petr má na věčku? Říkám, jak si říkal, že si vezmeš. Segno. Womp womp. Sextuj. I love a joke. Ty to hranka na Já chci ještě to poslední. Co? No. Č? A. L. E. Čele. Challenge. Nemám. Má. Nemám. Poslední pane. Teďka mám vy bambule, hoši. Já to chci, ale. Jdeme. Petro, jdeme. Co? Jdeme. Jo. Nevím. Nevím, co máme dělat. Už ticho. No tak. Teď tam pizda. Konec. Konec a pohár. Počítat, kolikrát jsem řekl slovo pizda. Zvonek a pohádky, Teď konec. to počítal, jo? Tak Nashledanou.